Ahoj, tohle je první video na nějakém vlogu, budeme se tady se mnou Toby. Čau. Budeme vykládat zajímavou cenu Denny Toby. Jdeme, protože i u Dennyho a Toby je asi normální. Normálně, no. Tak, Jo, to jsme teda odběr, like, jako podpořit, jinak jsme začali, že? Pojďte to nám takhle. Takže to asi změníme, ale musíme na počítači, profilovka tak bude, úvodku bychom taky mohli dát, úvodku nevím, co dáme, ale profilovku dáme, jak se tam je 2 vyskočení. Počkej, když netočíme takovou dědu, jo, tak. Podívejte. Hej, dědlo! pane? No tak pane! Zapni dráma jako maraton. Taky a jsme to tady, jak když jsme z Ostravy, když se nedíval Ostrava the best city. Krajina. Ostrava. Jinak Facebooky, Skype, znáte, fotoky dá. To je na ruka. Já ne. Jak znáte, popis videa budete mít Facebooky, v případě možná i Skypey. Budeme channel jsem už říkal, ale to ještě to zopakuji. Denny a Toby tvrdé. Natočíme, budeme natočit vlogy a po případě challenge, pranky. Pranky na Michaela. Takže jsme dělali, ale můžeme udělat ještě jeden. Tak, tady se možná nějaký ty challenge, když o to byl. A já můžu dát jedno video a představit challenge s těma čipsama. Jo, když už to mám. Vlastně jsem to odstranil z kamery. Daddy, podívej se. Takže budeme hrát nějaké ty. Já vím, že to dáváš vždycky bez tak. Budeme tam mít ani nějaké. To se mrdí hovna. Budeme tam mít ani nějaké ty hry. Třeba 6 zapětit. Minecraft. Hajde, musíš, ty pičo. Ne. Ne. Co? To tam nespadlo dozadu? To nespadlo dozadu? Mám hleny, že jo? Denny, pleny. To bíjáš na velký guláš. To bíjáš na velký guláš. Jinak, jak se si zdrží asi všimli, tak mám já svůj YouTube channel, to je přece Toby Z, TOBBI, nějaké Z, nějaké I a Z, všechno spojené. A jinak tak a au. Profilovku pak to budeme mít. Teď jsou tady auta, takže musím mluvit nahlas. Vím, že tady... Čau ty čurák. Jde dál, Franta. Ok, to vezmu na chvíli, já. A... Točíme právě teď, skoro 4 minuty. Teď dám taky dobrá auto, piče začíná pršet, kurva. Vyjdi. Speedprt, tak to já, speedprt. Takže dneska možná natočíme ještě jeden nějaký vlog. V případě možná ještě jsme uvažovali nad Donny Upgrade Challengem, ale to ještě nevíme. A nebo koupíme nějaké ty pálivé suroviny, jak to pobíráš. Pálivé suroviny, a že byste to museli sníst například třeba do 5 minut třeba, já nevím, na to tam osvětlit, to už jsme dělali! A nebo byste mohli zkusit, jak třeba
koupit třeba, já nevím, koupili bychom se tady 60 korun. 60 korun! Myslím, že se apaj na druhou stranu. Kavka. Korun. A mohli bychom to Au! tak to trefně vezmu. My jsme mohli nakoupit, my jsme třeba koupili mlíko a do toho bychom dali třeba, nebo máš doma mlíko? Jo. A nějaké mlíko do toho sůl. A nebo ne, je Michael doma? Jo. Takže by se na něj zazvonili. Takže poděláme mlíko s cukrem a to zkusí, že to je fakt dobré. Nebo bude tam sůl. A bude tam super a taky to chvíli. A to si musíme jít setknout, my všichni. Nejde. Kafe! Kolik točíme? Co? Kolik točíme? Točíme 6 minut! Nev record! I'm on the sea. A nebo budeme dělat steky. Stek. Co znamená? To agr. Třeba... Ne, já to vím, počkej. To řekli takové otázky, víte, co steky. Jo. Třeba boyfriend, stek. To agr. Nevím, co myslím. Třeba... nebo 20 faktů o mě. Tak bychom mohli, no, tak 20 o mě. Aha. A mohli bychom třeba jíst nějakou tu granulku s pastou. Vidíš, ho už ne. To jsem ale stejnou zgrcal, ale piči. Ty jsi zgrcal. Nezgrcal, malé. Co? Malé. A taká sradka na zemi. Co? Já točím ještě nějaký challenge, dáme ho tam ještě dneska. Ne, to už ne, já jsem chtěl si to nějak pozvracet. Co? Že už se nechci nějak pozvracet dneska. Aha. To dali na písem, ještě jedno video, ale nevím. Jinak. Ty kokot. Jinak. Hrajeme fotbal Hrajeme fotbal za nejlepší ligu. 73. Hrajeme prostě Za Vítkovice. a prostě Za Vítkovice. Henry bys měl tu odolnou vodě. Kamo. Jenom bude proti odolné vodě. A kamo, to je dobré jak svině. Asi by si mohl třeba Instagram mají selfie tyč. Tak. To by se mohli tak točit. A kdyby si třeba skočil. Ještě no? Kdyby si třeba chtěl skočit a měl by taky odolný mobil proti vodě. Jo, vím, co si piče nevím. Peníze nejsou. Odběry byste něco třeba. Jo, jinak ještě jednou podpořte nás odběrem, Lajkem, komentem, ale hlavně ne dislikem. jo. Dislike prostě nemáme rádi. Dislike prostě hej, škrtnu ho. Maria, on granat, tomu dislikeovi. Jak bude, kolik lajků? 5? Zatím když máš to, tak natočíme nějaký challenge, ale jaký nevíme. Jak lajků, dáme 5 odběratelů, ne? Jo, za 5 odběratelů. Za 10, aby to bylo. Za 10 odběratelů. Speciál. Za odběratelů je to moc. To bych nemusel dělat tak 3 challenge v jednom. Alespoň za 10. Stačí 5. Budeme jít třeba bunny challenge. Třeba bunny. No, jako, to bychom mohli dělat třeba venku. Udělej si. Točíme už celkem dlouho, ale... A čau! Už budeme za chvíli muset skončit. Tak kdybychom... Nějak se jmenuji Kiril. Ukončili bychom toto video. Já jsem Kiril, on je Danny Twix. Takže ukončíme video. Takhle, jak jsme říkali, ukončíme tady tímhle. jak jsme říkali, like, odběr, tuk, jdeme.